crew. I'll get you moving. It's what I do. The party's starting. It's going down. Let me show you what it's all about. Check it out. Ahoj, a vítejte u dalšího pokračování z hry Elix. Máme tady díl s číslem 2 a pokračujeme tam, kde jsme skončili posledně, to znamená v Goliatu, kde jsem teda prozkoumal veškerý zbytky, co se tady dalo prozkoumat. Ne úplně všechno, ale objevil jsem teda nějakého bojového trenéra, který nám dá nějaké ty zkušenosti, nějaký ten level. Objevil jsem Kaldrimag, což je výrobce many a stará se vlastně pro berserkry o nějakou výrobu many, kdy to přeměňuje nebo transformuje z toho elixu, co jsem s ním kecal. Mr. Kovář samozřejmě zboží všechno mi nedá, musel bych si to tady zasloužit. Jako vždycky pokračuje tady ten přístup, jak mi tady všichni nevěří, posledně jak jsme tady spadli. Vlastně jsme začali v první díl, tak se koukněte zpětně na epizodu, je to v seznamu a ztroskotali jsme vlastně na území Berserkru. Kdy jsme teda akorát prozkoumali s novým přítelem Durasem, kterýho jsem následně našel i tady nahoře, kde je ten šéf Ragnar, s kterým jsme mluvili na konci minulého dílu, který nám samozřejmě zadal práci, že bychom se mohli, že by chtěl po nás, aby jsme špehovali od sousedních kleriků a psanců, že by se chtěl něco dozvědět. Je tam spousta questů, už jsem si otevřel. Já jsem říkal, že se posledně rozloučím, trošku projdu ještě ty dialogy, jako třeba u toho kováře a tak dále, u toho Kaldrima. Teď jsem ještě tady vzadu aktuálně už na té spodní části toho města, kde se tady nachází ještě týpek jménem, jak se jmenuješ, Bertram. Bertram je totiž vlastně ten, ke mně přišel včera hned, co jsem to přestal natáčet a nějak jsem tam chvíli ještě lozil u toho Ragnara. Tak za mnou přišel tenhle frajer a ptal se na ty zbraně kleriků, který jsme našli v těch ruinách, jestli si pamatujete v prvním díle. Což je zvláštní, protože nemám pocit, že by Jackson někomu, to je strážce, že by Jackson někomu jako vyprávěl, že jsem tam našel ty zbraně. Což je teda jakoby zajímavý, ale tak, že by důraz byl zrádce. No uvidíme. Dneska jsem říkal, že projdeme zbytek toho města krásného. Takže já jsem tady ještě říkám, byl jsem u něj, tady koukám, že nahoře nějaká hospoda či co, takže tam se jdeme podívat spolu, protože v hospodách to vždycky prostě bývá zajímavý a cool, o tom ani potom. Krásnu nic nebudeme. Je to nějaký frajer. Tak já si začnu nějaký dialog. It is indeed. Tavern, home from home, resting place for the hard-working man. We offer shelter to all loyal berserkers. You want something to drink? Give me a drink. What'll it be? To je malé pěkně drahý. Rozmělněná, uvařená, rozmačkaná, těžko říct, jaký surovin půl, možná je to tak lepší. Ale že bych se pivo za 65. Zdraví 10. Cena 20, něco levného tady za 10, no to by šlo, hele, ta polévka, nebo ten chléb, nebo to pivo. Ježiš. Tak, stačí. Takže u něj prostě lahev vody, pěstitelů, bochyček a tak dále a tak dále. OK. No, dobrý. Dokončit obchod, ano. Get something to drink first. Už nedal jsem ti víc, než bych chtěl? Ne. Co s tím pivem, jako? No, hrnek radši brát nebudu, protože to znám, že by dopadlo. Ou, tady nějaký válečník. Borno, aha. Hey, can I help you? What do you want here? Jsem to tam ukradl. Who wants to know? My name is Born. I am the chief overseer of the seedling farms here in Goliat. Let me welcome you to Goliat, the jewel of Magellan. Here you can see what our world once was, and what she can be again. But tread carefully whilst you're here.
Some of the plants we're cultivating in the seedling farms are fragile. Damaging them means exile to the Valley of the Damned. So I'd watch your step. It'll make life easier all round. Life is a lot more comfortable here in Goliath than out in that valley. Pěstitelská stanice. It's a seedling farm. We grow a lot of different plants here. Specimens of all the types we can find. But of them all, the world hearts are the most important. For where they grow, all life will follow. That's why these plants get their own fortified defenses. If you would like to see the work we do, you are welcome to visit us. Many incomers stay to become cultivators. We always have space for more people willing to dedicate themselves to Magellan. I hope you find your place here. No, to by mě zajímalo, jestli teda... Počkej, kde ještě tady dole? Jestli si všechny budu pamatovat potom. Stormstone, to je ten, s tím už se mluvím, a Elric je... ty se asi baví o nějaký šmelině. Tak, tady vzadu by to mělo být takový poslední. Nevím. Já jsem našel ten hrníček, no oni jsou z toho nešťastní, ale já to nemůžu. Dělník, to je v pohodě. A tady už nikdo není? Nějaký Archer? Není Archer? No ok, no tak já si myslím, když koukneme teda na mapu. Jo. Dran. Ok, Kaldrim. Dran je hospoda. Tak máme tady ty tři věci odevřené. Mám i ty portály, což je úplně v pohodě. Nebudu to otevírat celý, protože tu bychom tady ještě zase strávili další díl. To jsou, myslím, hodně důležité věci a otevřel jsem si spoustu questů, koukneme hned na ně. Co bychom tak dneska, já jsem hrozný noob a jakmile vyjdu dneska z hradby, tak dostaneme hroznou bídu. Nic, koukneme se prostě za úkoly, protože máme teda, když si to takhle rozdělíme krásně, tak máme vlastně čtyři, že jo, probíhající. Máme hlavní mise společníci, tak já bych teda mise, které posouvají hlavní příběh. Já bych se dneska v hlavním příběhu teda nechtěl posouvat, nebo ne, že bych nechtěl teda, ale byl bych si trošku jistější v kramflecích, kdybychom měli nějakou tu výbavičku, samozřejmě. Takže třeba společníci, to by se mi líbilo, nahoře je Duras, je tam ten Ragnar, to je teda vůdce berserků bez jako takový. Máme tady spoustu, napůlvadná plechovka. Potřebuje pár obrav, ale mohl by být schopný společník. To si myslím, že by bylo asi první, co bych udělal na půlvadnou plechovku. Protože to je ten můj dron, co jsme našli taky v tom prvním díle, jak se tam válil, jak Lazar někde u toho baráku. Ten mu tak zkusím. Označíme úkol. Podívám se vždycky jezdí na mapu, abych věděl, jak je to. No jo, tak to je, to počkejte hned tady. Tak počkej. Analyzing. You four? What are you doing here? You were supposed to have remained with me. Why did you leave the crash site? Survival Protocol 7. Commander presumed dead. You four unit attempted return to repair station. Oh! But instead you were found by the Berserkers? You're lucky you haven't been dismantled for your Elix. Are you able to come with me? System error. Failure of system error. Identify system error. Analyzing. Minor damage to primary systems. Defense system and weapons are offline. Primary control system impaired. Can you repair yourself? Analyzing. Negative. No repair possible at this location. Yeah, that would be too easy. Ale takovýhle robotek by se nám určitě hodil. You need to complete repairs. This location isn't safe. Identifying. Nearest automated repair station is in North Abessa. Then go. But you four, you are not to report on my status. If asked about me, state that I died in the crash. I will meet you at the repair station in Abessa. Okay. To je, myslím, hodně dobré. Protože takovýhle borce, a to je teda... To je teda celý úkol? To už dostanu jako XPčka asi něco. No a když se koukneme na PDA. A tak on se přesouvá a já mám jít za ním. No
tak asi bych měl jít s ním, ne? Já sice ono teda já jdu za ním, počkej, kde je? Morče! Což takovýho společníka člověče na cesty hned ze začátku. This area is restricted. No entry. What is this place? Ono je to buglí, jakoby já jsem tam seskočil. A teď jsem se ocitl vlastně na jednu na druhé straně. Ha, tak to je mazec. Tak to je těžce nechytit, tak já nevím, jestli jsem tam vůbec tou jámou jakoby mohl, nebo jestli to byl účel. Já mám tady lahvičky, já jsem fakt tupec. Ale chtěl jsem se podívat do inventáře, která... Já, nebo je tady někde vidět ten můj... Já bych totiž rád viděl, jak poznám, co mám v tom opasku. Dá se to nějak poznat vůbec, co mám v tom opasku? To těch patrů do brokovnice, z toho mám velkou radost, ale... Já to teď hledat nebudu a nikdy by to mělo být vidět, ne, sakra. Láhev vody, víno, tady už, ne, nějaký fet. Lektvary, aha. A jak to poznám teda? To jmenuje hrozný. To je plusko a elixový nápoj, tam má nějaký trouhelník. Mentální energie, mana má, nevím nějakou, ale plusko by měly být pluskový. A já mám pluskový tady, mám dvojko, to víš, tak to je pohodička. Tak já to měl celou na opasku, ne, já jsem zmatený, jo. Dobře, já ne. No teď tím, jak tady člověk 2 hodiny prochází, nebojuje a pak najednou musí absolvovat boj. Pak je z toho div živý. Jasně, hlavní brána, tady jsme byli. Tak je rychlej ten dron, ne, člověče? Wow. Jako radši bych to obešel, ono takhle, já jsem třeba přemýšlel, že bych třeba rohoval a dostával bych zkušenosti za ty zvířata, jenže ono za ně moc není, ono se tady jako nedá moc vyexpit. Normálně bojem, zaplať pámu, že jsem ho minul teď. A je dobrý se těm bojům vyhýbat víceméně. No tady jsem vyvraždil ty krysy, dobře já. Hele, kam jdeš, Borče? To metelí, já se bojím, no. To si říkám, tady úplně není jako... Wow, co je zase tamhle, co? A tak to jsou barbaři, to nevypadá jako klerikové, nebo někdo, kdo by mi chtěl. To oni tady jsou dali ty raptory. Wow! Oni po mě jdou, jo, no dobře. Co pro tady to začíná být jako masakr. Fole, já chci jen vlastně dronem. Wow. No já se třesu. Doufám teda. Doufám. Pecka veliká. Furt za mnou jdou. Musíme rychle zdrhnout, rychle hore, oni ne. Cože? What the fuck? No, tak... Sem jít nechci už, vole. Tak tuhle misi si rozmýšlím, právě nyní jsem si tuhle misi rozmyslel. Ještě mám ten jetpack, to je největší dar. Uf. Tohle byl hodně velký hardcore. Tak kam on jede, já budu muset asi počkat, až on se usadí a mezi tím se teda dáme jiný questík. Co tu máme dál teda?
No, zub za zub, nepřímé důkazy. Náčelník Berserku nařídil Durasovi, aby našel osobu zodpovědnou, jo, on ten totiž, ten Ragnar, nebo ten hlavní vůdce, má nějaký podezření, protože našel nějakou mrtvolu svého přítele, či já nevím, něco takového. No, a má takové tušení na 5 lidí, který by to mohli být. A říkal Durasovi, je to prověřím, že Duras právě zase tím pověřil samozřejmě mě, protože je místní a jemu by prej to neřekli a tak dále, takže prej já. Dobře, dobře. Je OK, za nějaký čas on už mi to tady píše, ale zkušenosti mi to nedalo, to je pecka. Takže bychom zkusili zub za zub. Zajistí mi to Durasovu lojalitu, což si myslím, že je v pohodě. Tak, když se koukneme teda na pět, tak to jsou tady těch 5 osob. Jasný. Duras. 1, 2, 3, 4, 5. Ty, oni jsou fakt daleko, to je zase jako tady procházet touhletou bez vybavení, to je jako hustý, no, to je jako hustý, ale tak měl bych se po nich podívat teda, to je pravda. Musím teda se vší opatrností a s největším plížením zkusit zabíjet opravdu jenom ty. Já mám ještě ten luk, že jo? O tom žádná, mohl bych si ho dát aspoň na... Síla, obratnost, všechno v pohodě. Přiřadit. Kam jste ho přiřadili? Wow. Vojčičku. Proč mi zmizel zase léčivý lektvárek? Pojď se ty raptoři. Oni se sem vrátili dinosauři, jo? To mi neříkej. Mi neříkej. Já bych sem chtěl, tady jsem měl někde malý léčivý lektvar, ano. No, jsem nechtěl přiřadit rychlou pozici. A na 5 třeba, OK. Ukaž ten luk. No, bude to lepší než drátem do oka. To je zdraví se snížilo debilním pádem. Hlavně, že mám jetpacka. Wow, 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 wow. Tohle bude velice dobrodružná cesta, ale musíme, no, protože já bez těch levelů jsem úplně marný, prostě. Potřebujeme levelit jako blázen. Když nebudeme levelit, musíme prostě jít a zkoumat nějaký budovy tady co nejblíž, no. Kdyby jsme chtěli tamhle. Tak. Ten jetpack už si zvykám, on si člověk na něj zvykne a celkem si ho i zamiluje, ukážte tam nahoře. Musíme trošku k tomu questu, no, uvidíme, jestli ho dneska uděláme nebo ne. Ale jako říkám, no, tady je to prostě fakt nebezpečný všechno. Strašně nebezpečný. Tady je nějaká střílnovčka, tady bychom možná něco mohli najít. Ne? A když schovám tu zbraň? Použít rychlou pozici na co? Nechci použít rychlou pozici. No tady to není jisté, jenom taková nějaká... Ani kladivo nevím, kdy to většinou spací pytel. Což spat bychom se taky mohli, ale na to si myslím, že je furt dost času. Když půjdu podle mě opatrně, tak by se teoreticky nemělo nic stát. Což prakticky... Na co? Na to léčení. Já si říkal, tak to bych ještě... maláčová rostlina. No co je třeba tohle zase, že jo? Což jsme zase před nějakou pevností, no a to je... Ha, jak mám vědět, jestli mi budou bušit nebo ne, tak když jsem na území Berserk, tak já nejsem Berserk, že jo, ale... tam nějaký pštros.
Jo, ale to opuštění. Fíha. A já si ten luk nebude od věci. Hlavně je červený to kolečko, ten radar mi zčervenal, to znamená, že tady To není špatný ten luk na dálku. Zkušenost 5. Pardon, já myslel, že mám malý hlodavec, mrtvý. Tamhle to je, to jsou krysy? No, kolik mám šípů? Moc nevím zase, co? Všeče to nebylo špatné, nakoupit si šípy s tímhle se trošku dá bojovat, ale není to úplně... A jo, tak krysy jsou v pohodě, no. Ještě tam nějaká... Tam nějaká radiace zase, jo, oh my god. Pokud se teda dostanu, tak já pusím mimo. Mimo tu oblast, tady je cesta hore. Jo, tak to je hlavní brána. Co to může být? Já to musím obejít tudy. To oni jsou hrozně daleko, ale já se musím prostě podívat, nějaký úkol splnit musím. Bude náročný, tohle to bude náročný, tak pojďte už, pojďte, pojďte, tady bude někde cesta vlevo. Jako pokud bude krysa po jednom, tak se vyplatí... Tak se vyplatí to zabíjet normálně s tou sekirou, ten luk je asi vzácný. Nevím, jak jsou drahý šípy, nekoukal jsem se, taky mě napadli, jsme byli v Golietu, mohli jsme tam prodat ty hrnky a takový ty věci, co mám nakradený za celou tu moji kariéru kratičkou, co tady jedu. Bomby. Mutantí lis. Štáme taky ně... Wow. Všechno mi tady jde po krku, všechno. Kdy se. A tak to bych mohl sundat, nejde to samotný, je to nějaký kuře vypelichaný, pojď. Tohle. Kuře sice. Kuře sice vypelíchaný, ale málo mě sundalo. Já jsem hrozný nímand, jak vůbec neumím nic teď z začátku, to je strašný. Ale nebojím se toho zase, to je tam nějaký. Proboha, tady jsou futuristické věci, vůbec nechápu, Jax, nebojíš se? Já jo. Ale tamhle je zase ten, ne, to není to už. Tam je jaký robot. Čiže? Já si to uložím. Přece získal jsem nějaké zkušenosti. Progres 0 sice ve hře, dneska zatím, ale... Tady to zní jako dobrý save. No já to nepotřebuju, teď otázka, co ten robot. Já jsem to mohl říct tamhle celké, no oni říkali, drž se hlavní chce, nic se ti nestane, no tak ty vám je říkají, že hned tady, první zatáčce u prvního úkolu. No rozbitej určitě, ale já tam nepůjdu, já se sebujem. No ale by to tady stálo za prozkoumání, ale říkám, no tady člověk zkoumat, co tady chce člověk zkoumat, když je prostě na tom tak, jak na tom je. Já jsem se chtěl podívat, kolik mi chybí do... Ne. Do úrovně. Co je za tohle? Oh my god. Půjdu se dostanu pak tady hlavní bráně. Okay, já se bojím, že tady bude nějaký magor s puškou. Oh, Elix, no tak to víš, to je... Alex. Čistý Alex. Oh shit.
Tam byla ta hlavní brána, OK, a tam mi to ukazovalo i tu radiaci už, nebo něco takového v tom smyslu. No, moc se mi tu nelíbí. Necítím se tu bezpečně. Tam jsou všechny ty roboti, tyjo, co to je? Fakt hezky udělaná čínská zeď, ale... Hudba dramatická, to vůbec neutíká, vůbec jsem to na tu hlavní cestu. Okej. Okay. Dneska všechno vidím poprvé, úplně se nestačím. To, co tamhle to? Co je tohle? Silový posun? To chci. To není ne, U. No to není U. To není U, tady je... Berserkři přece nemají rádi technologii. No ty zvuky jsou ledabilý teda. No já bych potřeboval se dostat tam na tu hlavní. Cože dámhle? OK. Nevím, nevěřím tady nikomu, nevěřím nikomu. A tomu dronovi už vůbec. Uou, raptoři. No to byla cesta teda, to jsme si něco vybrali, dámy a pánové, to vám řeknu dneska, teda já se nestačím se vůbec divit. Jsem unešen, no tak zatím se nám daří, no tak ten postup samozřejmě... Pak se vylevelíme, pak to tady budu třískat a dám ten barák mu vyhodně ústy. Pozor na ty raptory. Ty vole, tam jsou ty psy, to je masakr. To je masakr. Kam jsou ty raptory? Těch se bojím jako hodně. Protože ty mě podle mě rozsekali. Tady jsem na ty hlavní cestě, že když se dostanu, že tam... Já podle mě budu muset bojovat, že jo, a já to prostě nejsem připravený. Co si budem nalhávat? Jo, raptoři šli k vodě, OK. No to je to kuře voděbaný, to ať si taky nenapít. Víc šípů, s šípama se budu cítit trošku bezpečněji, teda ne, že ne? Tak proč ten, já nevím, totiž tady mi vadí, že ty mise nejsou... Vole. No tak jaký dobrý. Já nemám šípy. Okay. Tamhle vidím další stvůru. Napíse. To nebyl, tady je krysa. Naši, takhle to nejde. Těch je moc, tři nedám najednou, to jsem moc noob. No víte, to je právě ono, to je, ale to se mi na těchto hrách líbí. Prostě za začátku zdrhat před krysou, prostě jiná možnost není. Oni furt běží za mnou, to vole. Ještě mám dosti energie, no a teď tady narazím někoho, komu neuteču a je s námi, co? Tady je ten pštros furt, ten mě jaký nebaví už.
Já radši snad dám tu zbraň, protože... Co jsem to našel? Lučník vidí. OK. Přetřásem. No ještě že tak, ještě že můj člověk běhat a většině nepřátelům se dá utíct. Teď ještě ale otázka. Můžu uložit. Přišel jsem jenom o spoustu luků, o nic jinýho. Respektive luků šípů, pardon. O spoustu šípů, o nic jinýho zatím. OK. No ty vole. No. Čekaj na... Ježiši Kriste. On se třeba neskrčuje? Ne. OK. Jak je daleko ten cápek? Tak tady ještě divočině může někdo jen tak chodit. To víš, tady bych do toho baráku by se mi jaký líbilo zajít, ale tady mají převázaný nějakýho very mutanta. Tak já potřebuju co ty raptoři, kusně. Otoč se raptora divá je. Pěkně jsou ve smečce. Jaký nevidí noobové. Ono se to pohybuje? No budou hned agresivní, jak já to znamená. Ne, nebudou, to bude určitě on. New from the south. You mean it, Dan? No, I'm talking about the real south, the deserts of Tavar. Why are you interested in Tavar? I'm sick of the shit here. Berserkers, clerics, fuck them all. It's all laws, commandments, rules, it's bullshit, all of it. Fuck rules, fuck laws, fuck the berserkers. The outlaws in the desert are the only truth. Freedom, profit, no bullshit. The Berserker Askor has been murdered. Askor? How did that happen? On to říkal, že to bylo před třema měsícem, ano. Were you close to Goliath 3 months ago? No, I was out in the forest gathering supplies before I traveled out to the World Heart. I've not been close to Goliath for a year. Once I had the supplies, I came straight out to Abessa. Wait, you don't think I was involved, do you? No to nevím, no tak já mám od Argusa. Takhle, když tohle vyřeším, získáme si toho Durase, což je pro mě neskutečně důležitý jako společník, aspoň bychom se konečně nějaký mohli třeba někam i dostat. No já nevím, co se ptám, jestli ho znal. Yeah, he was an arrogant asshole. He'd have done anything for promotion. It's his sort that make me want to say this. Fuck the berserkers. To nebo straight. Já se tady bojím použít jakýhle slovíčka, on za tři věty řekl hovno, nasrat. Dobře. A máš nějaký důkaz, že jsi tři měsíce zpátky? I don't know. I don't keep a diary. Depends on the day and the orders. Sometimes I was digging shit alone. Sometimes finding supplies alone. Sometimes marching around and building stuff where they told me to. Those days I was with people. I just did whatever they said. I didn't want to be exiled to the valley. What weapon do you use? A sword. I hate it. That's another reason I want to join the outlaws. I've got myself a gun, but I want some real weapons. You don't seem happy as a cultivator. Did you ever think of seeking promotion? Man, I would have to be able to read first. You can't exactly climb the career ladder if you can't read. Askor could. That guy wanted to do everything to get promoted. He hated anyone else who could read, especially if they weren't born in Goliath.
I don't think you killed Ascor. Shit, what? You thought I did that? No way, I wouldn't have risked that, even though he was an asshole. As you say. Mhm. Takže jsme z něho přesně jenom něco dostali, a 200 zkušeností, to je velice, velice nice. Tak, a co si tady děláš? Já jdu tady prosku. Takže to už jsme měli hotovej jeden, OK. Pak se tady nacházel ještě někde pod ním druhý. Jo, ten Torgal. Dobrý. Uložíme to. 200 zkušeností. No jako nevím, já jsem mu celkem věřil, ale ten konec, trošku bych řekl, že se v podstatě i prozradil, že ho nemusel, nebo respektuje ten Arkan, nebo jak se jmenoval, nemusel lidi, který neumí číst. Dobrá. Trošku se tu porozlídnu, Hošani. Doufám, že vám to nebude vadit. Tamhle ten elixir, ale oni asi nevím, že takhle sousedíte spolu, co sousedí, jaký máte vztahy. Vycházíte, nevycházíte? Tak, co vy tady vůbec jako děláte? My tady vůbec celkově přijete docela, portálek, tak to je úplná pecka. Malá farma aktivována, no to se potom oplatí, tady někdo zemřel. Protože portál prostě chceme. Portál je dobrá věc, portál je velice dobrá věc. Tak já se kouknu tady ještě takhle jenom na tu rozhlednu, abych viděl tak nějak zhruba kde jsem, nebo... What? Ten zvuk se mi vůbec nepáčí. Wow. Sluvinice. Tu jim přesně nebudu brát, ne? Mě zabijou. Toto je další, to je další. No tak jednu si vemu. To nejde, aha. Jednu si vemu. O, léčivý lektvar. Levá lampa. Některé věci potom prodej. Já tady trošku takhle okradu, jako to dělám už v celém Golietu a od té doby, co jsem včera začal hrát. Au, sekirku, aby mi nikdo nezatěl do hlavy. Tak pojď, Borče. Pěkně mi ho narval. Zpět a ta zkušenost tady jde hrozně nímansky. A já ty lektvary teda žeru docela velkým, koukám. Říkal, že jich mám vela a prdla jist, tak tamhle ještě tohle bych se taky zbavil, každá zkušenost dobrá. Pojď ty svůdníku. Tu oni ještě flušou, jo? No, tak tohle jsem dal easy peasy. A i dobře. Wow, tak tohle vůbec. Jsou ty raptoři a s těma absolutně nemám šanci a hlavně ani nechci mít šanci. Ale já potřebuji dole. Čili, jo, dobrý. Čili tímto směrem, kudy jsem přišel. Přes ten... Ne, za tu kouli, to ani nevím, co je, ani to nechci vědět. Jdeme. Let's do it. Tak zkusím co nejrychleji se dostat
Jestli se mi to podaří tady dolů teda, k tomuhle druhému týpkovi, je to kousek celkem, tak snad mě cestou nic nepřekvap. Další frér by měl být teda za tou koulí, tak já nevím, jestli tam jako přijet takhle, ale ona si bude v pohodě podle mě, nebo tak jsou to berserksy, takže nevím, proč by na mě měli neútočit, ale možná bude problém. O, v pohodě. You've done well getting here alive. Are you a sentry here? Yes. My name is Thorgal. Just stay clear of the World Heart while you're here, then we'll get along fine. There won't be any shit, okay? Jaký sračky. Co tady zvuní tak sprostý? Anything happening around here that I should know about? I don't know. We don't have the manpower to patrol outside the palisade. It's pretty dangerous out there. You'll need to keep an eye open. There are plenty of ambush sites. Askor is dead. Dead? What the hell happened to him? He was murdered. Damn. I knew it. He was just too ambitious. When did you last see Askor? Just over 3 months ago. Not long before I came out here. How long have you been away from Goliath? Just over 3 months. Since then, I've been here, trying to survive in the beautiful highlands of Abessa. Trying to manage an outpost with too few people and too few supplies. And you have witnesses to your whereabouts? Yeah. More if we can find that missing supply team. This camp by the World Heart is where I've been, and this is where I'll stay until the warlords order me back. You must be good with a sword to have got posted out here. Not good enough to hit someone in Edan from here, if that's what you mean. You knew Askor well? Yeah, I asked if he could come out here on this assignment. But he stayed back in Goliath so he could take the warrior test. Can you think of anyone who might have done it? Me? No. Well, not specifically. He's ambitious, was ambitious. He always wanted to become a paladin. Last I heard, he was due to be tested by Ragnar along with some other candidates. Passing that test was all he ever wanted. So, what do you think got him murdered? I don't know. Askor was a good man. Well, he was to me. But he could wind people up. Maybe he got the wrong person pissed with him. Maybe someone else was as ambitious as him. It's obvious you didn't do it. Yeah, well, I hope you find who did. I think Ragnar must just have wanted you eliminated from suspicion. He said to question me? Yes, Duras told me. Duras? Well, he's a man who stands by his duty. I hope the two of you find the murderer. I'm working on it. Look into whoever might have been a rival for Askor. That's my advice. OK, takže co jsme se dozvěděli? V podstatě nic. Thorgalovi jakoby věřím, když nevím proč, jen tak intuitivně, protože má takový docela jakoby zajímavý hlásek. Co je tady? Mana? A já to radši brát nebudu, nebudu ho chtít naštvat. Tohle je teda srdce, to je nějaký jejich, OK. Srdce, no tak my už máme teda nějaký zase zkušenostičky, na levelíček to asi nebude, ale jo, bude, ale už se blížíme skoro na čtvrtou. Bude pecka. To bude velká pecka. Tak, to jsme teda, kde jsme? My jsme teda na tom, no takže furt nám nikdo nedůvěřuje. Ragnarovu přízeň si dnes asi, ale každopádně ty questy jdou, což je podstatné. Pak tu máme teda poslední tři týpky a ty jsou v podstatě u baráku, čili nejblíž, čili já bych se mohl teď rychle teleportovat. Te tam u tý many už toho tolik asi nenajdeme. To bychom měli dva. Když ještě vemu jednoho týpka, bychom toho dneska stihli co nejvíc. A posledně si dodělali ty dva. Zítře a tohle. Ten je relativně kousek, ten barin. To by ještě taky šlo v rámci let's playe. Juknout na barina. Jo, to je u těch ruin, takže tady to chce být taky opatrný. Víte, v prvních dílech se budu víc vyhýbat, než bojovat, ale tak to prostě je, tady jsou ještě roury. Roury. Já potřebuju, koukám směrem sem a já potřebuji koukat ještě směrem úplně takhle, OK, takže já spíš jako podél té řeky, jestli to dobře chápu, jo, podél řeky.
Podél řeky, OK. Tak jdem. Budu šetřit energii, kdybych potřeboval rychle prchat. Říkali, drž se hlavních cest, ale já bych řekl, že je lepší se držet tady takhle vedlejších cest, teda. Nechci jim do toho úplně kecat, ještě mám ten jetpack. Nechci jim do toho úplně kecat, ale... To tamhle bude Elix, a tamhle je Pštros. A tamhle bude někde ten šupák. To je ještě docela daleko. No, nebudu plýtvat úplně tou energií. Tak brutálně. Oh. Když to můžeme pobrat, pak to budeme potřebovat v nějaký misi, nedej bože, a budeme se tady zbytečně s tím zatěžovat. OK. Ty jsi se šel napít, malej. Wow, kuře. Jsou spíš tamhle za ním, sakra. Mutantí list nechci teď, ale veď velkou léčovou rostlinu, ne tetrolí list, nevadí, ten si taky vemu. Nevím, co jsem tam potkal, ale ta hudba se mi vůbec nepáčí. To fakt, že jo, raptoříčka. Oni furt jdou po mně, to je blbý. Ale tohle jsou krátcí. Hele, člověče, já jsem na nějakém sídlišti bývalým. A ty raptoři jsou hodně nebezpeční teda. A úplně jsem minul toho borca. Který by měl být někde... Někde tamhle. Je. Já se bojím, že budu muset bojovat za chvíli. Kde jsou ty raptoři? Tamhle. Tady bych nenašel něco? Kromě toho, že by mi někdo sálel přes držku. Starý kus papíru, ta lepka. Ale víno je tady. Protijet? Lol. Protijet, no tak to víš. To bude cenné, možná taky ne, hele. To může být zablázné, se pohybuje mezi raptorama. Nothing to do. What? Who are you? What do you want? Who goes there? Are you a guard? Stop asking questions and answer them. Who are you? You're lucky I'm not an enemy. Well, you know, it's not like the elves are going to attack these trees, is it? If there's one thing the elves know we got a lot of, it's trees. And it's not like these trees do much. I mean, they're not going to run away while I'm asleep, are they? Did Master Thorold send you? Is there something important? Because if not, just go, okay? What makes you think Thorold the Pilgrim sent me? When he was still the big boss up there in Goliath, he used to reprimand me quite often. I wondered if he was still keeping an eye on me. Still, whatever. I've heard he's retreated into study.
Let him play with his magic. I hope it does save us. And while he's away, I have my peace and quiet out here. I need to ask you about Askor's murder. I can't tell you anything about that. Not anything that's not being said already. He should have kept his head down like me. Ambition only gets you dead. You should have picked this spot and stayed there. Why are you interested in that, really? Tell me what you do know about the murder. Me? I only know what people are saying. That they thought Askor had run away, but he hadn't. He'd been murdered somewhere out in the forest. I was out here at the time, on guard duty. Did anyone see you? Is there anyone who can give you an alibi? Hilda. She was with me all night. Her and Alva, and Dagny, and Erica, Freya, Garrett, Heggie, Magda. They're the trees over there. They're my girls. Very lonely out here. So no, I have no alibi. Did you know Askor well? Since we were old enough to crawl, our parents were friends. We grew up like brothers. Have you been trained to use that sword? All berserkers are. You think I could survive out here if I couldn't use it? You look quite strong for somebody who's just standing around all day. Maybe. And? Askor's body was found near here. Did you see it? No. I know where he was found. But no, I didn't. And I'm glad I didn't see him. I wouldn't want to remember him like that. My duties keep me here most of the time. So I stay looking after my girls, the trees, making sure they stay safe. Where do you go when you do get away? Nearby. Not Goliath, if that's what you mean. I tend to stay out here these days. Where nearby? The lift into the Valley of the Damned. That's a good place to relax. There's quite the view of the valley there. It's a good place to let your worries just drift away. I hope you find who did it. Maybe you did it. You knew him. You don't have an alibi. Why would I kill him? He was my friend. Why should I believe you? Because it sounds like you're doing something about this, like you want to find out who did it. You should start with people who had a problem with him, not his friends. Your friend Askor, what kind of man was he? Well, he wasn't a simple guy. He was my friend. Our parents were friends. We basically grew up as brothers. But he was sort of ambitious, and that sometimes, well, made him an ass. Listen, it doesn't matter. Just forget what I said. Ambition could give a motive if he got in someone's way. Well, don't look at me. I'm happy where I am. I don't give a troll's ass about promotion. What do you know about Thorold's retreat? Not much. It said that he is working on a plan to stop the Albs. It's something huge that would change the war in all of Magellan. You think it happens. The Albs are screwed. Just like that. No idea what it is, though. But nobody is really allowed to talk about it. But then nobody even really understands what he's doing anyway. Where is Pilgrim Thorold? Well, that is confidential. Meaning, if anyone actually knows, no one is actually saved. Maybe he will figure out how to rob the elves of their magical strength, at least. Then good, honest warriors could go back to sleeping in nice, comfortable beds. Now there is a future that Magellan should be fighting for. Okay, tak já ti děkuju. No, takže to bychom měli. Si teda dím, že tady mezi těma raptorama tady může takhle v pohodě žít, ale asi mu to vyhovuje, tak mu do toho nebudeme úplně kecat. Když se koukneme teda na PDAčko, tak skoro budeme mít další úroveň, protože to jsou věci, které potřebujeme teď levelit a zase jenom levelit. Protože jenom levelení nás dostane do nějakých lepších sfér. Dal bych si do odolnosti tentokrát a do síly. Dohnal bych tu inteligenci a obratnost ke 20 a myslím si, že budeme úplně v klídku. Tak, dobrý. Každopádně,
tady musíme se rozloučit, protože tohleto, tady než bych došel, to bych zase udělal dvouhodinový let's play. Ale příště bychom to mohli spláchnout, já budu navazovat hned trojkou, natočím trojku hned teď, po skončení. Projdu ještě tady ty dva. Uvidíme, jestli se dozvíme něco bližšího, pak se vrátím zpátky samozřejmě k Durasovi, nahoru do města. Promluvím si i s Ragnarem, s tím hlavním vedoucím celého toho štábu Berserků. Protože když se mi to podaří tady odhalit a každý by mi dal ještě 200 zkušeností, tak ne, že se dostanu na čtvrtou úroveň, ale zároveň si nakloním i tu Durasovou přízeň. O což mi jde, protože bychom se pak mohli aspoň tím pádem krásně zase popoběhnout a mohl by nám dělat společníka na naší zdlouhavé a nepříjemné pouti. A dneska už to bude všechno. Už je to zase hodinový let's play, je to tu hrozný přes ty dialogy, ale jak říkám, do toho příběhu se postupně dostáváme. Takže v příštím díle snad tu vraždu rozklíčujeme. Já bych tady říkal, udělal u Berserkru pár misí a pak bych se třeba podíval k těm psancům možná, protože k těm bych se možná chtěl přidat, těžko říct, možná k těm, ne, já fakt nevím ještě, nevím. Uvidíme, kam nás cesty zavedou, ty příběhy jsou zajímavý, hezky se to tu proplítá. Nicméně už to trošku začínáme tady porozpoznávat a rozklíčovávat. To bude všechno pro ten díl, určitě dejte odběr na tenhle kanál, pokud ještě nemáte, aby vám neuteklo žádný video, určitě dejte lajčíček. A nějaký koment hezký můžete taky zanechat, budu velice rád. Do té doby se mějte krásně, než přijde třetí díl, užijte si života a já se zase budu těšit u dalšího dílu. Čau.